Ahoj, ahoj, ahoj všichni, jsem zpátky. Záznam platinové jízdy jste mohli vidět už v minulém díle. Nemuseli se čekat až na teď, protože ještě než jsem to sestříhal, tak jsem si to pak ještě zahrál a asi nějaký, já nevím, třeba 10. pokus. O 15. abych nepřeháněl, zase jsem to podal na platinum. Tady se na to můžete mrknout. Asi o vteřinu a půl jsem to porazil, prostě stačilo jenom se tam kolem těch gum obtočit na první pokus, no. A pak už to šlo. A teďko jedeme Gymkhanu, no vydal, tu jsem hodně dlouho nejel pořádně. Tak to si nás... O cože? 4 na 1? No to, tak to bude masakr teda, to jsem zvědavej. Tak na to si musím vzít svoje oblíbené věrné autíčko v oblíbeném věrném polepu. Garmin Motorsport, Subaru Impreza VRX STI GR Gymkhana, ha. No, to Gymkhana, tu jsem teďko dlouho pořádně nehrál, to si nejsem tak úplně jistý svými výsledky. Chtěl jsem si dát teda difficulty na 6 vrátit, ale tady si ještě nechám 5 na Gymkhanu. Myslím, že to vůbec nebude od věci, jo, tady to nepůjde tak jako po másle. Co je? Co? To jsem jako 2x nezařadil? Co to mělo být? No, dobrý. No jo, ale už to začíná prázdno, takže znova a pomalejš. Aspoň začátek potřebuji mít dobrý, jinak se na to může vykvajznout rovnou. Dobrý, můžeme vyrazit dál. Ale zpět mi vůbec nevyšel. Ale mám 2, nebudej tam do toho. No, tady na driftík. Ještě zkusíme jeden spin. Jej, do toho, dovnitř. Já se v tom neudržím. Dobrý, udržel jsem se. Dobrý. Tak, si dáme proskok. A tady driftík. Blíž, ale dovnitř takhle. Tak k němu. No to jsem zase nedojel, tyjo, je špatný. A já bych rád sejmul tady ty hajzlíky. Za to je dost bodů s kombem 3. Ještě stihnu něco? Nebo už bude konec? Necelej. Donut jsem stihnul. Ještě stihnu proskočit, opleť. Jo, ještě jsem to stihnul. 472 000, to je dobrý. Já, zastav. Tak. Dobrý, to jsem nečekal. Jsem měl se štěstíčko. No výborně, tak se vydáme na další. Ještě je před náma hezká pliáda další Gymkhan. Tak. To jsme viděli nějakého černozeleného bůčka. Nafouknutýho. Tak, si počuneme malinko do závodní pozice a jedem. Hop. No, tady to tradičně vždycky přepísknu. Takže kombíčko je v řítě, ale jsem stejně skoro žádný neměl. Leď! Potřebuji spin, je tady spin. Tamhle. Tak, a je to nejhorší, jak není nic vidět pořádně. Hop. Já, jo, vešel jsem se. Ještě jeden, zkusíme. Co ho vykroužím, jo. Tak jdeme tady na donut velký.
Hele, no trojku jo, už jo. Ale co, co ještě jeden malý donutek? Tak, hop. Zkusíme po druhý spin. Jak to, že mám stale, ty vole, tak co tady mám asi dělat? Ne, už jsem zmizel z trojky, to je špatný. Ale jo, jsem první, sice nemám takovou pěknou nálož jako předtím. Tak je jenom o 20 tisíc, to už není tolik. No ale dobrý, zatím máme dvě první místa. To je dobrá výchozí pozice, samozřejmě Kenny má dvě druhá místa, ale jenom druhá. Kamarády, to je moc slabý, to je příliš slabý na mě. Už tady máme kamionek tentokrát, je vtipný, jak ty kola má úplně má podložený, ale ten stojan dosáhne v pohodě na zem. Tak, a se budeme jumpovat, to je, počkej, která to je, tato, jo, to je tahleta. Já jsem se bál, že je to ta, co bude potom, tu nemám rád. Brzo, ale no, dotknul jsem se tom toho, ale jo, jo, nějak ho to příliš nenaštvalo. Je, tamhle ještě tady ten druhej, no tak teď jsem to pokazil. Oni jsou tam dva vedle sebe a jsem zapomněl, že i ten druhej tam má stojánek. Hop. No a spin potřebujeme, jestli chcem udělat nějaký dobrý výsledek. Ne, zase jsem z toho vykolísal. Ty vole, tohle bude... No jo, dobrý. Takže mám trojku kombo, to mám nějak rychle, ne? Se držím hodně silou vůle na té trojce. Prásk ho, už se mi zase sejmul. No tak tady u toho jsem ještě nebyl, tak to mi nemůžeš říct, že jsem stale. Tady už jsem sice byl, ale to nevadí. Tak jsem stale, no, tak to je toho. Tak po třetí tady pod těma přívěsama a konečně dobře. Zase se 500 tisíc mám? Tak to bych teda, tady by se dalo určitě nejet aspoň 600, jo, 600 padé, tak. Možná kdybych se snažil, protože to nebylo ani zdaleka ideální, pár malých crashů tam bylo. Není to máca potenciál, no ale tak teď mě čeká ta poslední neoblíbená, tak uvidím, jak to dopadne tam. Mám 6 bodů náskok naštěstí. Jo, tohle mám nejradši tady. V Los Angeles, teda nejméně radši, to jsem chtěl říct, nejneradši prostě, no. Je úplně debilní, no není úplně debilní, ale je dost na prd. Navíc tady ten jump nikdy neudělám ani na plnej, takže jako nepřidá tolik. Ty vole, už jsem mohl, hele, ono mi to uznalo, ale. Ne, zpátečku tam dej. Už jsem se lehl, že bych se po to neodřel, když jsem měl takhle blízko. A tady si jumpni. A potřebujem, aj tady, spin. Já jsem udělal dva ty spiny, nebo co? Pak je zhulené. Prd. Ej, kolem tohle se fakt nerad točím, jo. Je to tvrdý. Je to sundat, a ještě je to tak mrňavý. Ej, tohle je lepší. Víš. Víš? Tak. Tak. Ještě tady. Au, já jsem se tam dotknul. Do pytle. A teď zase, tady tam mi nejde, já jsem vám to říkal. A jste mi nevěřili určitě. A já jsem vám to říkal. Au, au, au. Au,
wow. Pořádně tu dvojku, já nebudu dávat jedničku. Prdhodo, teď jsem to rozřešil naprosto. Geniálně, to se mi vůbec nelíbí, že to čtvrtý místo, tyjo. That was sick, dude. Já jsem to otentroval, No, bla, já jsem si to chtěl dát znova. A udělat lepší výsledek, ne to otentrovat. Tak jsem to vyhrál, no, ale moc z toho nemám radost, protože tady tohle bylo hodně špatný, no tak nedá se nic dělat. No, tak jsem to vyhrál, no, tak jo, no, tak, tak, třeba příště to udělám líp. Co máme dál, ne? Norsko rally, A s čím pak pěkným, Hezká škála na výběr. Moc pěkná. A já si dám, já bych to viděl tyjo, buď na 70s, nebo na... Ale asi na 80s. Zase na svého oplíka, tyjo. Opelmanta. Ale teď chvilku přeruším, za chvilku jsem tady, potřebuji něco pořešit. Jsem tu? A beru si třeba flipáckýho oplíka, proč ne? Norsko mám rád, Norsko je na rally dost dobrý. A dáme si tady teda... Tady už průbneme švestku. Třeba to bude zajímavé, třeba. Spíš určitě to bude zajímavější. A příště třeba až to, a příště si dám pana M3 asi, až budu mít zase na výběr. 80s. Jsi říkal cut, tak cut, mě nemusíš pozbuzovat dvakrát. No jo, to je ono, kvůli tomu jsem si tě dal. Ale teď jsem to pokazil, teď jsem to úplně strašně. Ale na rozjezdci tu etapu dojedu, když budeš, abych viděl orientačně, když bude špatná, tak s tím pak teprve budeme něco dělat. A další vracáček tady bude. Hopla bude. No, není moc hopla, tohle. Mě to pěkně rozhazuje. Když to podmostíkne, ještě ne. Jsem to přehnal s tím rozevlátým zadkem. Tak tady to je podmostník, nebo. Teď jsem mu dal málo do smyku, ale stačilo to. Už je konec, ne? Tak není. Hopla. Co tady je? Jo, to je jenom nějaká šotolina rozježděná na vozovce. Tady se to dá říznout pěkně, hopla. Hopla. Hodně na měšek, ale dobrý. Tady máme cíl. Až sedmej jsem, no věda. Ale efektivní dolet do cíle. Cože? To je takový rozdíl mezi těma obtížnostma 2.35, to nedáme ani kdybych nevím co dělal.
No, zkusíme to s vámi ještě jednou. A když tak se vrátím případně na obtížnost 5, protože tohle je nějaký až moc velký masakr. Co to je, to jo? To nechápu, na pětku se Monte Carlo vyhrál asi o hodinu. Já jsem zase o hodinu prohrál. No, víš jo, to víš jo. Přijde mi, že ty rozdíly jsou teda dost drastický. Od čeho máte ještě s obtížností, tyjo? To ta první musí být pro kriply, ne? No jo, už to začíná. Už to začíná, už to začíná, hele. Dobrý, jak se to zasekalo. Tak si zkusím dát ještě jednu etapku, pak to vypnu a dám si pětku. To je, myslím, že je docela dobrý plán. Takže teď se tady akorát mlátím, jak se snažím jet ideálně full throttle. Tak se tady akorát mlátím od zdi ke zdi. Ne, proč to tak sežralo ten mantinel? Au, headshot. Jak jsem měl kolem toho pravýho mantiáku, tak mě to strašně sežralo. To nechtělo pustit. To bylo lepší už ty průjezdy, ale... 2.35? To je blbej vtip. A už jsem to pokazil, už jsem to pokazil a prdím na to, prdím na to. To jde. Jak se mění kamera tady? Jo, stylovka, proč se to přední kolo furt točí? Přestaň se točit, tak. Někdo jede, tak nic. Hele, nech si ty své řetičky, jo. Dáme retire. A je to. DNF mám, jo, to jsem ještě neviděl, to jsem ještě nikdy neviděl. Tak, zase na chvilinku, pauzička. Tak, jsem tu. A tak ať je změna, tak si dám teďko bavoráčka. Pak ho máme, tam byl jeden a já si dám... Dáme si Fidanzu. Tak, zpátky v Norsku a jdu do pětky. Šestka je nějaká moc vražedná. Tak. A jdem. Pojď, tak zkusím. Předtím jsem měl 2.41, pokud mi paměť slouží.
tak jsem měl 41 čas. Nic moc teda jízda, nejsem na to úplně zvyklej, má to kratší střehodování, bavorák teda, to rozhodně. Jsem tam musel naprat čtverku. Ježko zase už jedem za 4. No a drž to tam, dovnitř. No, dejme tomu. Ale bylo hodně dovnitř. Se dalo čekat, že skončím takhle. Ach jo, ach jo, ach jo. Pořádně musím jet. Hezky, hezky zkusíme to projet, jo. Aspoň vidíme, jaký to bude čas. To jsou ale průjezdy na prd. To se mi nedaří vůbec. Jak jsem podal nějak hlbitě a mlštně, ne, ten vracák. Se nezdařila pětka. Teď se nezdařilo úplně všechno, ach jo, ach jo. Já jsem s námalem skončil stejně jako předtím. A končím pořád úplně, tyjo, vůbec to nejde, vůbec se to nebaví, jako. Poslední pokus. A jestli se to teďko nepovede pořádně, tak už na to si hodím bobek. Takhle by to šlo. Prozatím. No, takhle by to nešlo. Ani zdaleka. Zatáčka se dá projet dost rychle, tyjo. Tadle tamhle, ne, tady se vždycky nabombím zadkem, pak se nabombím zadkem tady, tyjo, už se to veze. Jsem to říznul malinko víc. Čím za sebe, to mě zajímalo. Hopla! A je dobrý let, tyjo. Jednu říznout, druhou říznout a mažeme odsaď z lesníčky. Don't cut.
jsem to seříznul pořádně. Trev se tam! No, teď už jsem první. Cože, já jsem dal tě 2.35, teďko! A oni dali zase 2.40, něco, no to je bad joke tohleto. Tak jo, no, když jezdí oni 2.35, tak já jezdím 2.40, když oni 2.40, tak já jedu 2.35. No nic, no. A jdem dál, uvidíme, co tam na nás čeká. Potemnělé Norsko. Opět to na malinkou chvilinku přeruším, což vám vůbec nemusí vadit. Tak, pokračujeme. Potmně. Mezi dvěma redoltíky. Ale před námi bude krásné světlo z našich 8 světlometů. Nevím, kde jsem úplně. A už vím, kde jsem. Už vím, kde jedem. Ty vole, teď už víte, to doufám i vy, protože tohle je mé velmi oblíbené místo. Ach jo. No, jsem se malinko zasoustředil, tak snad to pomůže. Tady mě to vždycky vytáhne úplně strašně. Ale dobrý, přežil jsem to, rozdýchal jsem to, jedu dál. To nebudem tolik řezat přece jenom. Předtím to bylo takové trošku nesportovní. Ale tak zase mělo to svoje výsledky, že jo? 2.35, no. Něco za něco. Prázdno, tady to dobře lítá. Opět se setkáváme, milá vesničko. Jak jsem tě moc neseříznul, tak buď ráda. Ale. Turn right 6? Aha, to jde na druhou stranu. A to sem? Já to neznám. Jo, teď jsem na Trailblazerový tlati. Trati. Trati. No. Tahle byla ta z těch kratších etap, minuta 32. Tak jdeme dál. Tak, tentokrát se nebudu v menu moc zdržovat, potřeboval bych to nejdřív skončit. Teď se mi do toho vlezlo, ale je mi líto to ukončovat, tady ten rozjetej šampionát, takže to dojedem. Ještě dvě etapky chybějí. Teďko nám sněží, to je variabilita počasí, páni. Mám zase downhill kolem bobové tratě. To hodně špatně brzdí do téhle zatáčky. Dobrý, jdeš to pěkný. Ojojoj. To malinko rozhodilo, ale využil jsem toho ku svému prospěchu. Když jsem tam něco zažehlil, něčí nárazník nebo tak něco. Jo, no, říkáš kat, ale máte to tady takhle za policie červovaný. O, ale když říkáš kat, tak já to tam řežu, viď? Oni si to musí postavit znova, jejich problém. Tak, teď bude hoplá, tady z toho směru je to hoplá. Tak není.
dojíždíme nějakého Renaultíka. A čtverka nespadla. Čekaj na mě, mrňou si. No, vidíš, jak hodně čekáš. Teď tady mohli můžem předjet, ne? Takhle prasácky. Byl prasostyl pěkný. A tamhle už je nějaký další kolega. To taky pěkně se řezáváte, koukám. To se toho nebudu tak bát. Jo, vy to řežete dost tvrdě. Už chápu, proč jste zajeli taky. A, to je pan kolega z BMW uhni. Proč zajeli předtím 2.35, jo, teď už to chápu, teď mi to jasný. Když to tam takhle, řežou, tak jeďte, já vás pustím. Chyba mé chyba, ať pojedu pěkně za tebou. No jo, double BMW v cíli. Jak ty nemáš špinavý černí sklo? Cheatuješ, ty taky. O, dobrý. Celkem o 16 vteřin, pohoda. A už máme se pěkně, už nesněží. No, úplně krásně není. Ale také je polojasno, řekněme. Startujeme za panem Oplíkem jako poslední. To je čest. A pan Kastrovák přede mnou. Zase pod skokanskými můstky, znovu se setkáváme. Hop, je. Já jsem předtím předjížděl toho mrňouse. A, já jsem si to pěkně rozhodil. No spíš nepěkně. Jsem to tam taky prosmažil, ale ještě tady bych tam měl takhle říznout, takhle to řežou oni, haha. Musíme se od nich učit, jejich finty. Tu Village opět se setkáváme, co jsem skrz ní jel ve všech tratích tady, skrz Village. Hopla. Ej, se dá taky pěkně se říznout. Aha, pravá 3, já už jsem chtěl šlápnout na plyn ještě víc. Teď jsme byli na mostíku, teď bude tady ta moje seřezávaná vracečka. A co ty tady? Jedeš dost pomalu, kamaráde. Play plyn, to znamená až na podlahu. Je, promiň, to jsem nechtěl. Šuměl jsem po tobě a trošku jsem ti skřížil cestu, ale tak kdybys nestratil těch 10 sekund, co jsi na mě měl náskok, tak bych ti cestu nekřížil. Tak a jsme ve finiši. No, to je ono, pohodička. Tak to vypadnem. Do menu a tady mrkneme, co jsme dostali, což nás vůbec nezajímá stejně. A já se s vámi rozloučím. Tak. First, mnohem lepší než DNF. A jo. Nechte si ty řečičky pro sebe, už to nejde skipnout, bože, já potřebuju vypadnout. Tak, ještě jednou se loučím, mějte se fajnově a zatím čau ves.